lidičky, vítejte u mýho prvního videa. A tady to je můj gang. Řekni, jak se jmenuješ? Bobíček. A jak se jmenuješ ty? Honza Podkořenou. A ty? Já jsem Jenda, neboli Johnny Jonglers. Tak to je fakt hustý a dneska se zareveru Backrooms Project nějak. Slyšel jsem, je velmi dobrá. Můžete dát like, odběr, aby vám neumleklo ani jedno video. Tak pojďme na to. Vypadá to, že Co teď tam máme čeho dělat? to jsem pán Vyška. Vojáký hrnec. Co tě? Proč je tady SpongeBob? Cože to miláš, Hontíku Podkořené? I'm SpongeBob. Jako lidi, já už vidím toho jednoho bezdomovce tady. Už mě tady na mě hantí jako. Takže asi beru můj zadek. A dávám ho zpátky do bejsky. Nebudu riskovat můj krk za nějakého kořena jako. To se je moc omlouvám. Právě. Kovin je úplný tupej. Video. Neuražejte Honzu Podkořenem jako jo. Já se omlouvám, banáno, ale podle mě jako má velikou pravdu. Vy skibry toiletáci, vy jste fakt takový. Uražejte ho, protože to bude brain roťák. No to je mi jasný. Co jsi to řek? Pojď na pěstí. Máš problém, kameramane. Lidi, tohle nezkoušejte doma. Jo, tohle je Dobrá, doma. Honza Podkořena. Tohle hlavně zkusíte doma, protože to je fakt nebezpečný. Neskoušejte to doma. Můžete i z toho zemřít, tak si hlavně to neskoušejte jako jo. Tady je nábytek, si ho vemu, protože doma mi ho asi vystěhovali. Ty bydlíš vlastně Jako na ulici, to bydlíš, no. Cože? Ty bydlíš na ulici vlastně. No bydlím, no. Já jsem si zapojil Já počítač. tady vidím nějakýho šedýho mužíka. No, už se na mě joinla nějaká entita. Který teďko za mnou běží. Tak to je fakt samotný. Je teďko u naší bejsky, dávejte si velký pozor. Hej gangu, počkejte, já mám značku stop, já ho zastavím. Zbylo značku stop, prosím tě. Tady je. To je náš kamarád Vojta. Už není, jako, protože jsem měl like. On prostě vybouchnul, já nevím proč. Jestli se pak můžete sem mít, ale nedělejte to, tak dávejte pozor na to, co se taky. Může vás unést. Je to fakt nebezpečný. Ne, takhle nám to blesuje. Hned takhle dali nám košík pod nos. Jako. Tak to udějte jenom z vlastního. Budete v nebezpečí, anebo je to naše chyba. Až si lidi nestěžujte, jo. My jsme trénovaní profesionálové. Jo, hlavně ty dva, Honza Podkořenem a Tobík Bobík. Mám hrnec, z něho hovořím. Zkoušeli před náma tu hru, jako. To není hra, to je realita. Jo, to je realita. My jsme to zkoušeli my jsme to zkoušeli, když to bylo ještě her, ale tak už je to realita. To je úplně jedno, ale pořád si to hráli. Právě, ale třeba jsme to... On se žádnul nějaký můj friend. Jdem ho najít a invajtem ho do našeho gangu. Jo. Já už jsem myslel, že jsem ho zahlíd, ale už... Já si nenechám ho tady zavřenýho. Tamhle už ho vidím, jakoby. Už tam jde. Kde ho vidíte? A jo. A jo, tady jde. Pojďte. Čau kamaráde, A už běží. do našeho gangu. On běží za náma. Hej, brácho, On nevypadá, musí se to uklidnit, není on, to je ale on, chill, to není on, to není on, to není on. Hej, uklidni se, nic se ti nestalo. Nemusíš být, nemáš důvod být agresivní. Buď v chillu. Co jako dělá? Co pak se dělá? A třeba být kamarád. Kam ho tam dej? To byl nějaký jeho zlý klon. Ale vy to neskoušíte doma, jo? Vy se trénovali profesionálně. Držbu tvojí klamu. No ale musíme pěkně upozornit.
Protože Mám tady nějaký, kdo mi vzal mám to. Já jsem tady našel nějaký věci, to fakt nám potom na bazoši. To 32 korun, to je fakt... To tady dělá SpongeBob, lidi. To jsem říkal, já jsem našel SpongeBobe, já tě posunu, aby se ti nic nestalo. Neboj se vůbec. Hele, prodáme to a máme 190 korun. A já jsem to prodal už Tak to běž. za 55. Ano. Je to sebe. My jsme hodně dobrý v prodávání. Já jsem dobrý podávání tuk. Aj SpongeBob. To tady stojí jako nějaký chlapík, který se nechá hejbat. To jsem já. Tak se jako hejbej, my víme jako, že nejseš ten nejatraktivnější vole tak v životě, ale... To není pravda. Teda je to víc bobík, víš pořád na ten bobíku a pitíku. Dá, já to musím potřebovat. Tady je to velmi černé. Jako to být černý. Haha. Já se bojím, že tady na mě naběhne drátový mužík. Ty mám nějakou značku. Pojď sem a dám ku banánku. To já nejsem, já tam nejsem u vás. Já si nejprve flashlightu, abys tě nemohl najít. Proč jako boucháte? Máte k tomu důvod? Sem. Třeba, že tam umři s těma monstrama jako. No dobrý, tak to... Dobrý. Musíme tam ještě jít. Tady je nějaký smajlík, kluci. Co to je za smajlíka? Tady je pan smajlík, on se rád směje. To je pan Za smajlíček. kapitán Smajlíček. To tady dělá pan smajlík. Takže nemám se vidět, hoši, jsem si jistě. Tak bude po vás. Musíš se na ně koukat. Ne se vidět. Pan Smajlík, pan Osmajlík. Můžete jít dělat nějaký věci a přestat povídat tady pořád. Co Jako to teď mě trochu bylo? trusilo, trochu to bolelo, nebudu lhát. My to hledáme, pořád. Já jsem to viděl, po mně jde pavouk. Honzo, Tak to potřebuje. dáme. Utíkej do bejsky. On se joinul Mango nějaký se join. Ah, A pokusal mě pavouček. Tam nechali pana Mango. Ale to určitě vůbec nevadí, on by nám jenom škodil. a kde pak je? A kde pak je smajlík? Pan smajlík. Ten mě bohužel kousnul. S panem Mangem, takže pan Mango tady nepřišel. Ten mě bohužel kousnul, ten smajlík, a velice bolelo. No právě. Tady je to velmi černé zase. Jako pan Tobík. Koukejte, co má. Tak to je sigmovský, pane Bože. Tak to ještě přivoláš, já už to vidím, já už se cítím, jak běží. Já tady Já houkám tady jak hraju moji kláp. písničku. To byl velký houkanec. No pak tady hraju. Ještě jenom mě boukneš a vyhodím tě z gufy. Já tady houkám jako hodně velký kibry toilet. Kdo tady má vysabač? Já si myslím, že to bych podkořil. Jak jako Tobík pod kořenem? No vy bydlíte ve stejné vesnici.
Ne, to není pravda. To teda je. To teda není. To teda je. No to teda není. Já jsem našel nějaký věci v nějakém tašce, ale můžete jít nazpátek, takže jsem dost peněz. Já taky. Ale nenašel. Ale ano. Já jich našel ale víc. Můj inventář stojí $259. Tak co si my tady máme hodně lízátka. Level 7. 6, 7. To bylo velmi trapné. Jo, jako. Jako to už je jak dávno za náma. To je už minulost. To už je hodně dávnej. Ale ono je tady zase konečně světlo. Tak to je fakt dobrý. Hele, SpongeBob. Tak SpongeBob asi bude SpongeBobovat. Tam za mnou bylo fakt hodně věcí. Pozor, bouchne nás stopkou. Počkejte. Já mám hodně rád pana Smajlíka. Hej Gengu, našel jsem nějaký koště. Tak to si ty, ne? Tak chci zbít to býka s tím koštětem, protože nás tady všechny bouchá. Jakoby asfalt byl. Tak si umyj hlavu. To bys potřeboval ty. To je potvořil ty masná hlavičko. To bys potřeboval ty. Máme dost peněz, aby jsme šli na další level. A půjdeme do levelu 8. Kdo mi vzal mojí hračku? Jako, co si pak uděláme s těma věcma? Můžu se vás zeptat? Dáme co? Jdeme do levelu 8. To je hustý. Tak to už není 6, 7, že jo? Moč. Bobíku, je to velmi trapné, můžete to přestat říkat? Jo, já se omlouvám. Unemployed. Já jsem ho špatně přečet. To je unpaid. Si mám najít $221. Hele, našel jsem dřevo. Jdu vám to zahrám To si to- Jsi fakt dřevák. Mám melouna. Já mám 2. Ale melouna neberu, protože ten je moc levnej. Koliko milionů? Ten mám A největší. dáme Ale vem se toho bánek. melouna, sídla už nemám. No to... Doufám, že nepotkám nějakýho starýho dětka. Tady je Tak fakt to hodně je- věcí, tady se potom vrátím. Oši, já to mám inventář za $500. To není vůbec špatný. Dobrý. Jako. Doufám, že tady nepotkám nějakého starého dětka. Třeba jako tebe, hubo pod kořenem. Ne, to tebe. Vy to nevíte, protože starému dětkovi je 600. To velmi trapné. Můžeš už prosím držet hubu. Nebuďte Co sprostý. nebo A jo, já jsem zapomněl, family friendly. A viděl jsem pana Pavouka. To není pán Pavouk, to je paní Pavouková. Tady, ty jo, tady je věc. Dávejte si pozor na pana Pavouka. Ty jsi No to pán tady je, Pavouka. to tady sbírá tu taštičku, přiznejte se. To tady kouká na To jsem... melony.
To jsem já. Co to je, přiznejte se. To jsem já. Tak pojď sem za mnou, a ti chci něco ukázat. To nemůžu. Aaaa! No za to, jak to mě předtím zbyl. Wow, tak Tak tohle. family friendly, nemlaď. Nic nevidím, ale Doufám, že nepotkám pana Pavouka. Já doufám, že nepotkám pana Honzu, protože nevím, Ale ještě se neviděl žádnou aktivitu, to je fakt podezřelá. Jestli na mě skočí, tak já budu fakt naštvaný. Já také. tak to nesmíte být, pane konfidant. Pane Honzu. To je velmi nelegální. Ty seš nelegální. Dárek, je to stovka. Bobíku, Tobíku. Chybí jenom 100 korun. Přineste to. Já mám $86 ke svému jménu, ale teď jsem našel další 2 věci, takže už budeme mít dost. Tak to bude dobrý. To jsou souky bonusové věci. Jestli nenajdu entitu po cestě a nezemřu, tak bychom mohli vyhrát tady to klubě. Tak to by bylo dobrý. Ale jsem hodně daleko, ale už se hodně rychle přibližu. Už jsem to přinesl. Už na vás čekám. Já Už jsem to přinesl. ještě víc. jako joinul se na nás můj kámoš zase. Dear John Deere. To je kdo? My jsme ho tam nechali. Tak, teďkom level 9. Jste tady na party. Wow, tady je hodně věcí jako. Hrajou nám tady nějaké písničky. Ty písničky se mi moc nelíbí. Mně taky ne. Přijdou mi, že jsou velmi smutné. Mně přijdou, že jsou takový creepy. Jako Já už tam fyzika. vidím balloon boje. Balloon boje, jako z FNAFka. A už běží. A už běží velmi rychle. Takže bych se dal bacha. Jo. Bíhá. Jako běhá. A už se otočil. Jo, tak taky vidím to na balloon boje. Nesu nějaký radioaktivní? Odpad. Ano. Teďko mám $501 ke svému jménu, musím to tam přinést ještě. A jak je tvoje jméno? Já se jmenuji Adam Barak. To přeci víme, ne? Že se stáváš 57 let. Ale já nesu kachničku. To já mám také. Která kácha. Nekecej, kachničky dělají kvak, ne kách. Kách dělaj. Ne, oni dělají kávu. Ne, oni dělají... Jako Pomoc! Co to je? Co to je? Kamilový mužík. Pomoc mi! Takže asi se tam nedostanem, pane Tobíku Bobu. On to obětuju. Hoši, já se obětuju. OK. Ten. To není... Tak to není boží, to jsem ještě neviděl. Ale máte hodně věcí v úschodu teď.
To jo, to neříkám nic, ale... Jo, už jsou tady. Zbijte ho stopkou. Tobíku, Bobíku, připadá to, že co je? Jak přibližně? Chvíli mi to je, že to je nějak mrtvý tady. Už běží pavouk, Tobíku, Bobíku. Bobíku. Hantí mě pavouček. Johnny Joker je zase pavouk, dávej si pozor. Já už to vidím. Nechněbej pavoučku. Pavoučku, já asi umřu. Já jsem omylem umřel, ale Už seš jenom ty sobě. To asi nedá. Běžíme se evakuovat. Evakuace. Mission successful. Takže lidičky, já děkuji, že jste dneska byli do konce našeho videa. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomněte odběr a like a čus.